Dobrý večer, vážení přátelé. Je pátek, druhý pátek a jako obvykle tady máme spojení s panem Joe Doležalem z LA a já ho tam tímto vítám. Pane Doležale, dobré poledne nebo předpoledne u vás. Dobrý večer u vás, ano, u nás je to předpoledne, protože je 11 dopoledne a já zdravím všech svých 4 až 5 posluchačů, co máme, ale my se vzdávat nebudeme, že ne? Ne, ano, my se nevzdáváme nikdy, pane Doležale. Ale ono tak je, posluchačů tam je řádově o několik, no o dost nul víc. Tak jenom... No, já když jsem poslouchal tu Grétu, tak tomu moc nevěřím. Tady už prostě všechno, víte, kterou myslím Grétu? No samozřejmě. Jak mluvila. To je zábavný. Ano. No já jsem právě se chtěl začít bavit o tom, že v New Yorku byla ta konference o té klimatologii, kde právě tato nemocná holčina vystoupila a bylo na ní vidět, že opravdu za prvé teda to má připravený a za druhé to je výborná herečka, ale víte, co mě zarazilo? Jak tam všichni ti, co to poslouchali, pokrytecky tleskali, jako kdyby říkala nějaké vědecké výsledky nějakého bádání. A přitom to byly nesmysly. Ale co se chci zeptat, já jsem potom viděl, pane Doležale, projev prezidenta Trumpa. A já jsem mu velice, ale velice v duchu tleskal, protože to byl snad jediný, kdo tam byl, který tu Grétu, řekl bych to lidově, nežere. Jak to vidíte vy? Ajajaj. Vypadl nám internet, za chvíličku to naskočí. Martine. Tak, na chvilku nám tady vypadl internet, pane Doležale, slyšíme se? Tak, vypadl nám tady na vteřinku nám vypadl internet. Ale už to zase Martin nahodil, takže už zase jedeme. Já nevím, jestli jste slyšel, co jsem tady hovořil, ale já jsem právě říkal, ano, že jsem viděl projev pana prezidenta Trumpa a že se mi líbil, protože byl jediný, který té Grétě na ty její báboj neskákal. Moc se mi líbil to, co říkal. Jo. Jak to vidíte vy? Ona totiž tak zaprvé, pane Kapale, já myslím, že bychom měli být k té Grétě ohleduplný. Je to mladý děvče, nevyzrálý. Kromě toho jsem slyšel, že Bangovi, tomu snědýmu muži od vás, zpěvákovi, se moc líbila. Jo. Tak bychom se měli k ní vyjadřovat voní hezky. A víte, třeba nebyla to taky Johana z Arku, ale byla to Johanka z Arku. Takže bychom jí neměli říkat Greta Thunberg, whatever, jak se jmenuje, ale měli bychom jí říkat Gretenka. Ano, zrovněle, ano. Ano, zrovněle, aby jsme vyjádřili tu úctu a ten obdiv. Kolikrát si říkám, jestli se mám poštípnout, nebo já vůbec nechápu, jak tohle můžou dát ani na televizi. Ty lidi se úplně prozradějí, kdyby to dali třeba ta Greta, to je, na ní vidíme, že je trošku, že má nějaký problém duševní, že jo? To ale silnej. Mezitím má sestru, ty je 12 let, ta je diagnostikovaná asi s třema duševníma poruchama. A to jsou děti tohleto manželského páru a co je na tom zajímavého, to vše, oba dva samozřejmě herci, nebo ona zpěvačka, on herec a tak. A oba dělají v show businessu. I jejich děda, respektive děda týhletý Gretenky, tak ten dělal pro Disney. No, amerického. Namlouval pro Švédy filmy. Jinými slovy, že tady už vidíte zase vazbu pedofilie a
trošku, ne trošku, ale hodně satanismu. Ano. Její máma, já jsem to postoval taky na Facebook, je na videu, kde jde, což je vlastně to commercial, je to reklama, já nevím pro jakou firmu nebo pro co, ale jde v zástupu, za ní asi šest lidí, ona jde jako první a mají kostýmy takových těch, který napodobujou to třetí oko, pyramidu. Víte, jak ukazují pyramidu? Ano, no, máte to na dolaru. Ano, no to mi taky, ano. Vy to teprve budete mít, ale takže ty šli za ní, mají půlku hlavy přikryto jako takovou stříbrnou kulisou, maskou, a to vlastně je další projev satanismu v tomhle průvodu, který tam můžete vidět. A největší legrace je na to, že ta commercial, ta reklama, oni jako nikam jdou. A kam přijdou? Přijdou do nákupního střediska. A jestli pak víte, co ona koupila? Nevím. Já jsem to neviděl. Pizzu. Ano. Ano, něco jsem o tom čet, ano. To je značka, samozřejmě, to je význam pro lidi, kteří to znají. Pizzagate, že jo? Pizzagate, ano. V čem šeli demokrati. To je prostě všechno provázané. Nic tady není náhoda. Včetně té Grety, která má vazby na Sorose, že? Ano, já jsem viděl fotografii se Sorosem, jak oni drží takhle okolo ramen. A ona se usmívá se na ní a ona je celá blahem šťastná. Tak tu fotografii jsem viděl na internetu, taky ano. Je to všechno zřízený. Je to zábava. Je to zábava a je skvělý taky. Víte, že dostala taky Nobelovu cenu? No ještě nedostala, ale je navržena na alternativní Nobelovu cenu míru. Jo, co jsem četl tam, že má nějak 98 tisíc nebo 93 tisíc dolarů. Jo, takže už jí to dali? Já nevím, já možná se pletu, ale to není podstatný v podstatě. Prostě Nobelovu cenu míru. Zase k čemu to inklinuje? Zaprvé je to švédská odměna, to je Nobel, že jo, Švéd. Ano. A hlavně, kdo to byl Nobel? Jak vlastně oni vytvořili, kdyby lidi znali dějiny a historii, tak by věděl, že on je slavný hlavně tím, že vymyslel dynamit. Ano. Nic, co by udělal pro lidi, vymyslel mezi tím i jiný výbušniny, měl patenty. Tím je nejznámější. Takže oni udělují cenu míru a přitom ten člověk, který ho používá jméno, všichni si myslí Nobel, co to je za to, tak je vlastně zločinec mezi náma. Jo, protože ten vymyslel dynamit a hodně, hodně výbušnin. A tuhle v jeho jménu oni dávají ceny míru, whatever, komu chtějí co dát. A mezi nima samozřejmě i naše Gretenka. Takže to je krom jiného taky, ještě abych, teď jsem se právě dozvěděl, švédský kostel, teda Švédu kostel v Malmo, ve městě Malmo, bude cinkat a zvonit za ní, protože už jí navrhují za to, že je to vlastně nástupce Jesuse, neboli, jo, a budou zvonit, aby všechny školy zavřeli a děti vyšly, zneužívají děti, ze školy a tak dále, a tak dále. U ní je toho spousta prostě těch inklinací, indicí, čeho se můžete u ní chytnout, u této naší Gretenky Thunberg, tak je hodně. Prostě, a jak jste správně říkal, že jí ani nebo hlavně, kdo jí nevěnoval pozornost, byl prezident Trump, to se mi taky líbilo. Tam je vidět ten, když jde okolo ní, to jste taky viděl ty záběry, jak ona vykoukne, jako vyběhne, si myslí, že se u ní zastaví, ano. Nebo to, a on si ji ani nevšiml. A jak se zatvářila? No, kdyby mohla, tak byli všichni mrtví. Ano, přesně tak. Tak tam je právě vidět ta její duševní poruka v těch změnech
změnách toho obličeje a v těch jejich pocitech, který se mění ze pocitu slavného na pocit skoro vraha, že jo, takže takhle, co se týče jí. No, jinak, tak, já bych ještě chtěl k tomu, co říkáte, tak bych chtěl dodat ještě jednu věc, ano. Že u nás tady vyšel článek od velmi renomovaného psychiatra, dětského psychiatra, který si sehnal veškeré informace právě o tom duševním zdraví tyhle ty holčičky. Mně je líto, protože ona je zneužitá, to je jasný. A on tam právě diagnostikoval daleko horší ty diagnózy, než jenom ten Aspergerův systém, syndrom. A dokonce náš europoslanec Ivan David, který je povoláním psychiatr, tak ten na svém blogu napsal, že on podle svých lékařských znalostí v tom vidí mnohem horší duševní poruchu, než jenom tenhle ten v podstatě velmi lehký Aspergerův syndrom. Takže ona bude vážněji nemocná a hlavně někde jsem se dočet a nevím, jestli to je hoax, nebo jestli je to fake, nebo jestli je to pravda, nebo lež, nevím, ale někde jsem se dočetl, že tyto příznaky mají většinou děti, které se rodí z incestního vztahu. Takže buď je tam nějaká genetická závada, že mají obě dvě ty dcery takhle duševně postižené, anebo tam je něco jiného, nevím. Každopádně no. Se vás chci zeptat, pane Doležale, kdo to všechno režíruje? Kdo tady vymyslel, mediálně vymyslel hvězdu, novou Johanku z Arku, čekám, kdy začnou oslovovat jako panu, jo? No, jako třeba pana ještě je, já no, určitě, jo. No, to... Protože jinak by se nemohla stylizovat do té Johanky, ale podle vašeho názoru, pane Doležale, kdo za tím vším stojí? No tak samozřejmě, že Soros, jo, to je evidentní, ten, protože to musí platit. On to platí, ta jeho organizace. To samé jako u nás, ty zrádce všechny, co tam máte u vás, tak to jsou všechno neziskové organizace a tomu platí Soros. Protože jediný, jak zmůžete lidi, je buď to tomu, že ty vaší věci, kterou prezentujete, věřej, anebo potom je musíte řádně zaplatit, aby zaprodali, jak se říká, svoji duši ďáblu, anebo jsou potom slabomyslní, jako je naše Gretenka. Ovšem, já bych nevylučoval ani možná vazbu na MK Ultra organizaci, kdy je od malička vychovávají, protože jak jedna, tak druhá má poruchu. To znamená, odkud to vychází, samozřejmě rodiče satanisti a doví, jestli je nevěnovali třeba nějakému spolku nebo na výchovu do toho MK Ultra. No a tam mají potom tu narušenou osobnost a třeba i když si to zdá, jako že mají tuhle nemoc nebo támhle tu nemoc, k tomu, že jak se vyjadřovala a perfektně mluvila anglicky a chovala se a tam si zaplakala jednou, já nevím, jestli brečela obouma očima nebo jenom jedním, tím nalevo, jak se jí křivilo vždycky, každopádně tam má lepšího speechwriter, jak se říká, ten, kdo jí píše proslovy, má lepšího, než my máme v Americe pro prezidenta, protože to, kdyby oni udělali strašnou chybu, protože kdyby vzali nějakou holčičku, která by koktala, která by opravdu udělali by psychologicky lepší. Tadleta, to jednak ten slovosled, jak to pronášela, jak to uměla z paměti, no, neuměla to z paměti, to bylo jasně vidět, že to měla naučen. Ta holka tato musela nacvičovat podle mě takových 14 dní ten proslov. Jo? Oni taky psychiatři říkají, ty děští psychiatři říkají, že oni tyhle ty děti mají poměrně dobrou paměť, takže oni jsou schopni, nebo schopny, ty děti jsou schopny se to opravdu naučit, ale ten lékař, já si teď nepamatuju na to jméno,
je to i soudní znalec, tak ten říká, že takových podobných případů už minimálně 1500-2000 projednával a v současné době má 450 podobných pacientů tady u nás v České republice, tak on právě říkal, že on velice pochybuje o tom, že tato kreténka, že ano, pochopila význam toho, co četla, co se naučila a co přednášela. Faktem je teda, že má perfektní angličtinu. To ano. Ano, ano. Ono totiž takhle ještě, abych to pozadí pro ní, je Švédsko. Švédsko je velice špatná zem. Přestože vám ji prezentovali jako vzor demokracie a tak, to je absolutně, Švédsko-Norsko, to je velice špatný. Tam jsou zakopány nenápadně ty lidi, kteří potom posílají vzkazy, respektive řídící rozkazy do Anglie, Anglie potom pomocí bankéřů, to znamená Sorose, Ráčádu a tak, to aplájuje a podle toho řídí potom vývin toho, čeho chtějí dosáhnout. Jenom tak pro zajímavost, já nevím, jestli si pamatujete, u nás byla vytisknutá Ďáblova Bible. Ano, ano, byla. A kdo pak ji má? Má ji švédská královna, o 30 lety válce ji švédské vojáci ukradli a mnoha dalších věcí a odmítá opakovaně ji švédský stát, odmítá vrátit. Už se no, o to stát snažila za první republiky Masaryk, snažili se za to o to, aby se vrátila tato Bible gigantika, aby se vrátila k nám a zkoušeli to i teďka po 89. roce a Švédové tvrdošejně odmítají, protože ji považují za svou a přitom byla napsaná tady v nějakém klášteře někde. Ano, přesně tak. A já teď nevím, jestli mezi tím u nás byla, nebo jo, byla tady, se propůjčila. Byla tady. Propůjčili. Propůjčili nám ji, byla tady. Já jsem ji viděl. Je to úžasná práce už jenom z toho, řekl bych, hlediska historického a technického, jak to bylo zpracované. A kdybychom byli jako třeba, já nevím, někdo jiný, tak bychom řekli, je to náš majetek, my vám to nevrátíme, no ale my jsme to těm Švédům vrátili, no, i když nám to ukradli. No, já vím, protože oni to nemůžou vrátit, protože pro ně je to vlastně příručka všeho. To je další, k čemu oni se Ďábelská Bible satanisti modlej a eventuálně ta black magic, neboli černá magie, to používá dál. Proto oni taky nevrátějí, i když by si mohli udělat kopii a tak dále, nevrátějí, protože je to originál, ten tam zůstává, jak říkám, tam odsaď bohužel, přestože se prezentují jako demokracie, tak to tak není. Ta naše Gretenka, totiž to je jejich poslední taková mince, aby prokázali světu, že je tady klima, změna klimatu a tak dále, holý nesmysly, že jo? Ano. Protože klimat oni mění pomocí kropení a různých jiných věcí, samozřejmě jiných věcí. Teď máte další problém, je ten, že lidi poslouchají, jako i u vás, a kácejí si v zemích vlastní lesy. Takže oni, i když nemůžou, v podstatě ty lidi by nepřesvědčili, tak lidi vlastně přesvědčují sami sebe, jestli mi rozumíte. Ano. Oni zkoušejí tady naši gretenku a kropení a tak dále, ale lidi tušejí podvědomě, že je to všechno umělý. Moc jim nevěřej, že jako nějak přestáváme dýchat, nebo že je moc CO2, CO2. Tomu lidi moc nevěřej, protože naštěstí jsou ještě aspoň ty základní kádry vyškolena byly a vědějí, že CO2 je potřeba, aby příroda, stromy to dýchali a vytvářejí tak kyslík. Takže to jim zatím moc nejde, ale přesto, že použili tu naši Gretenku a tak, ale co oni udělali, a na to chci upozornit lidi, ale bohužel asi to nepomůže, protože oni platí, a to je
téměř ve všech evropských zemích, co jsem viděl, hlavně východního bloku, skupovávají dřevo. Oni nemají žádný reason, nemají důvod, proč by to dělali v podstatě, protože vždycky bylo dřeva dost a u vás moc baráky ze dřeva nestavíte, to spíš cíl. Takže a přesto, to, jestli jste si všim, jak mizejí lesy, ano. Jednak v České republice, já myslím, že v Polsku to bude to samé a tak dále a tak dále. Jinými slovy, co se děje, když vymítíte lesy, tak se tam neudrží v těch lesích voda, protože tam žádný lesy nejsou. A tak za takový 2-3 roky lidi budou zjišťovat, že opravdu je, ne, že by bylo o moc teplejc, to nebude, ale že není voda. A oni vám řeknou, vidíte, my jsme vám říkali, tady je krize a ledovce tajou a všechno možné. Ale už vám neřeknou, že vlastně díky lidský hladovosti ty lidi se zničí sami, že oni ty svý lesy vykácejí. A i když je tam teď ukazují teda v novinách, aspoň vysaďme, já nevím, 1 000 000 stromků a 10 000 000 stromků. Ty stromy taky musí nějakou chvíli růst, jako, no a tady kácej se celý, co jsem viděl u vás, no prostě kácej se celý lesy. No on tady je, on tady teďka ta kurusová kalamita, která tady byla uměle vypěstovaná s panem bývalým ministrem životního prostředí Bursíkem, a jeho vládou, neziskovkama, který se, když se to objevilo v Šumavě, na Šumavě, tak se tam přivazovali ke stromům a tvrdili, že příroda si s tím vždycky poradila, že si s tím poradí, že se nesmí kácet a tak dále. No a teďka tady máme kůrovcovou kalamitu, kterou odborník, já jsem ho tady měl v rádiu, odborník na lesy a bývalý pracovník právě Šumavského národního parku, pan Simon, tak tento odhaduje na několik bilionů korun ty škody, nehledě na to, že nejde spočítat, kolik by ty lesy zadržely vláhy a vyrobily kyslíku, že jo, pod tou fotosyntézou. Ano, samozřejmě. Ale, pane Doležale, tady totiž celý ten problém je, přesně jste trefil hřebíček na hlavičku. Tady je jeden vědec, klimatolog, jmenuje se doktor Pokorný, který napsal práci, já na něj nemám spojení, abych si s ním rád popovídal, ale celý problém s celkovou změnou klimatu je problém, jak jste přesně řekl, vody a páry. Lesy zadržují vodu, je tam méně páry, protože skleníkový efekt a zvyšování teploty nedělá CO2, kterou Greta vidí, molekuly CO2, jak utíkají nahoru. Jo. Jo, nebo je šikovná. No, přesně tak. Ale dělá to právě ta voda. A tady jsme byli svědky toho, jak se uměle vytvořila a zanedbala kůrovcová kalamita. Ale ještě jednu věc, pane Doležele, nečetl jste náhodou, já jsem četl, že jak odstávají ledovce v Grónsku, které tam byly 300 let, jo, tak vysoké, tak se ano. Pod nimi objevily středověké vesnice, stáje a zdivo, jako na sýpky a tak dále. No co to znamená? Že v tom Grónsku už jednou takové oteplení bylo, když je to zelená země v překladu. Ano, takže ano, přesně tak. To je jenom posunutí vlastně magnetického pólu, který probíhá a tím, jak se přesouvá, tak to taje a odkryvají se třeba nějaké stavy, whatever. Ale to těm, víte, oni nejen, že oni lžou, ale oni lžou nehorázně. Protože oni tvrdí, že tady tvrdili, že nám tady tvrdili dokonce zase Soros organizace, že moře stoupne, může stoupnout až o 3 feet během 3 let. Tři leta uplynuly a nic se nestalo. To znamená, oni strašejí lidi a respektive oni pracují pomocí psychologických těchto nástrojů, jako teď jsme se bavili třeba o těch lesích a stromech. A to samé, jestli se si všim, začali mluvit o masu třeba. Ano.
o červeném masu a o prasečím masu a tak. Protože to bude v budoucnosti jenom pro bohatý lidi, kteří si budou moct zaplatit. A buď to vám to zakážou, že nesmíte vyrábět nebo produkovat tolik a tolik kráv a tak dále, a nebo, když se jim to nepodaří, tak věřím tomu, že budou schopni nasadit pomocí zrádců zase nějaký nemoce do těch zvířat, že se budou muset potom vymlátit nějakou těch steklých krav nebo whatever, jakou nemoc, s jakou přijdou. Jo? Takže to je všechno taktika. A teď vám ale ještě řeknu hlavní důvod. Ale víte, proč se to vlastně všechno děje? Dle mého názoru. Provídejte. Protože já si nemyslím, že čeho oni vlastně chtějí docílit, jsou další daně. Peníze na daně, který, dejme tomu, já nevím, platíme, kolik platíte tam, já nevím, tady platíme 30% daní, tak přidají dalších 30% daní na to pro změnu klimatu, že to musíme zabránit. Já jsem teda, abych řekl pravdu, do dneška nepochopil, jak se vlastně zabrání změně klimatu, když někdo místo 3 korun vybere 9, to mi do dneška není jasný, jak to můžou zachránit teda pomocí peněz, no nicméně to tvrdějí lidem. A co jsem tím chtěl říct, je, že to je ta poslední daň. Já vlastně se, ještě než to dokončím, tu myšlenku, se vrátím, abych vysvětlil lidem do historie. Kdo vlastně tyhle ty governmenty neboli ty lidi, kteří jsou u politické moci, hlavně tady na západu, nebo teď převážně na západu, od Švédska, Anglie i u nás jsou a vždycky byli, tak to jsou vlastně gangsteři. Jo? Opakuju znova, gangsteři. Dřív se to dělalo tak, byl Čingis Khan, ten sednul na koně, jel do jiný země, tam to vymlátil, pozabíjel všechny muže, oplodnili ženy a sebrali všechno, co bylo drahý a odvezli si to na zpátek. Tak jako by zbohatli. Ale pak si Čingis Khan řekl, proč bych je zabíjel, teď jsem je zabil a příští rok už tam nic nebude. Že jo? Tak se vymysleli vlastně daně. To znamená, že oni jim řekli, dobře, my vás tenhle rok nezabijem, ale budete nám dávat 20%, dejme tomu, toho, co vyrobíte a bude tady 10 miliard za 10 miliard zlata. A přijeli tam a buď to tam bylo, anebo je doopravdy vymlátili, ale všichni lidi začali spolupracovat. A to je až do dnešní doby. Ty národnostní státy, rozumíte mi, ty politici, když si vemete, já rád poslouchám, že je někdo dobrý, že je někdo špatný a tak, ale teď už je to evidentní, protože máme sdělovací prostředky, lidi už víc prohlídli. Ale všechno to, co je u moci, to je vlastně, to jsou gangsteři, u politické moci, to jsou gangsteři, protože ty vám určejí daně, ty vám řeknou, kdo bude u moci, ty vám řeknou, kam, kterým směrem půjde zem a ty vám řeknou, s kým se spojíme nebo nespojíme. Já teda vůbec do dnešního dne nechápu vlastně, v jakým právem to dělají. Já chápu, že jsou voleni, ale proto ty lidi se musí držet v temnotě, ale to je vlastně vysvětlení toho, co teď dneska tady, nebo ne jen dneska, ale i v minulosti, existuje a kdo je u moci. To je, to jsou gangsteři, legální gangsteři. Jako u nás, tady v Americe to byli gangsteři, já nevím, z Las Vegas nebo whatever, tak ty si vyřizovali účty a někdo přebral trh. Nakonec, aby se dohodli, tak si ty trhy rozdělili, aby se nemuseli vraždit. A to samé je vlastně s tou úřední oficiální mafii, kterou dneska máme. Dneska jste se zrovna zmiňoval o panu Trumpovi. On to vyřešil skvěle. To je taky vlastně první a jediný prezident, kterýho já jsem tady ve Spojených státech volil. Trumpa. Přestože, víte, nikdo není svatý, to je samozřejmé, ale na druhou stranu je to člověk, který, i kdyby nebyl správnej úplně, tak aspoň si jde za svoji věci. Ano. A
to proti proudu, ať je jaký, ten proud jakýkoliv. V tomto případě to byla naše Gretenka, který si nevšim, samozřejmě on určitě dostal zprávy, protože Gretenka to je vlastně směr demokratům, to znamená u nás Clintonová Podesta a jiný prostě demokrati, včetně Bidena, tak to je Gretenka a na druhé straně jsou právě republikáni, kteří jsou prezentovaní naším Trumpem. Co oni, co teď udělali velkou aféru, předtím to bylo za všechno může Rusko, že jo? To znamená, ať začalo pršet, nebo začalo, když začalo pršet, tak za to mohli Rusové taky tady v Americe, tak to už jako trošku odeznělo, tak vymysleli novou aféru. A to je tady s naším Bidenem. Biden, jak lidi vědí, určitě to je, nebo byl viceprezident, místoprezident za Obamy, který byl u moci a doví, jestli by nebyl taky viceprezident, teď kdyby vyhrála Clintonová. Takže ten Biden má syna, který se jmenuje Hunter. A ty samozřejmě, i když se to absolutně nesmí, ale vzhledem k tomu, že jsme všichni gangsteři, tak můžeme všechno, tak Biden na Ukrajině byl zaměstnán, včetně jeho syna, já nevím, jestli se jmenuje taky ta firma ukrajinská volejová Gazprom, nebo nemenuje. Ne, to se jmenuje jinak nějak, no. Gazprom no, je ruský. To je, no, je to prostě ta naftová největší národní firma. Ano, ano. Na naftu. Takže se tam oba zaměstnali jako Biden jako poradce a ten Hunter tam přímo velel. Že jo, takže nebo byl v tom prezidiu takzvaně. No a velká zábava byla, teď víte, jak jsou ty vývoje v Ukrajině a tak dále. Víceméně to hráli, z naší strany jsme hráli na politický, že musíme pomáhat Ukrajině, že jsou to chudáci a tak dále, ale zase šlo vlastně, dle mého soudu, o tunelování peněz, to znamená tady daňoví poplatníci v Americe museli zaplatit za pomoc Ukrajině, kterou a i ve zbraních, kterou, aby je zlí Rusové tam nenapadli, vidíte, to je samá agresivita. Ano, ano, je to tak. A tak, takže proto tady a víte, oni u nás lidi hodně věřejí víc než kdekoliv jinde, tak tohle zdůvodní, protože oni trošku, ty lidi jsou naivní. Nejen jako u nás, ale tady bych řekl, že jsou naivnější víc. No a když, já nevím, tam si schválí určitou sumu, dejme tomu 340 milionů, já nevím, myslím, tak nějak to bylo na pomoc Ukrajině. A teď ale na Ukrajině, mezi tím se odehrálo to, že náš Hunter, neboli syn Bidena, tam tuneloval nějaký prachy, jako u nás je běžným zjevem v Čechách, takže ho začal vyšetřovat syn ministra spravedlnosti, byl, myslím, prokurátor na Ukrajině, toho Huntera, toho začal toho syna Bidena prověřovat, který samozřejmě tuneloval vlastně naše vlastní peníze, které jsme dali na pomoc, tak on je tuneloval na zpátek. Víceméně u vás se to nazývalo privatizace. Ano. Jo, 89. No a tak tohle, to je, zřejmě to mají zaběhnutý a vždycky to pracovalo. To proto asi. No a jenže Ukrajincům se to moc nelíbilo a už chtěli něco pravděpodobně udělat. Biden se to dozvěděl a řekl, že zastaví veškerou finanční pomoc, jestliže nebude ten prokurátor propuštěný, který to vyšetřoval, tyhle úplatky. Takže tam propustili toho prokurátora. No a tak to říkám jenom pozadí celý ty aféry. Takže co teď vlastně se stalo? Demokrati už nevědí, jak by impeachovali nebo zničili Trumpa, takže v podstatě celou tuhle story, co vám teď vyprávím, oni otočili.
Jo? Úplně jí otočili, že vlastně je to vina Trumpa, který tam měl známý a tak dále. A protože Trump volal si s tím prezidentem z Ukrajiny novým. Zelenským. Zelenský, ano, ten komediant, ano, jak ano. Se říká, vycvičený, tak s tím si povídal a samozřejmě si řekl, co se děje s tou aférou Bidena. Protože samozřejmě volby přicházejí, takže každý chce vědět na každýho špínu. No, nějakým způsobem se to demokrati dozvěděli, no a z toho vyšla celá ta aféra. Otázka, jestli se mi zeptáte, jestli si myslím, že uspěje tato aféra, že budou impeachovat Trumpa, já si myslím, že v životě k tomu nedojde. Víte, vy můžete v podstatě o blbci říkat, že je blbec a máte pravdu. Potom ale můžete říkat o inteligentním člověku, že je blbec a tím mu poškodíte pověst a když ho budete hodně dlouho opakovat, tak tomu lidi začnou věřit taky. Ano, je to tak. A to je v případě i našeho prezidenta a to je to, co dělají vlastně demokrati, protože jim hrozí obrovský nebezpečí. To vy nemáte ani potuchu, co jim hrozí. Já myslím, že ani vlastně tady demokrati nevědí, co jim hrozí. A nebo to naopak vědějí a budou bojovat do smrti. Protože proč jsem se zmiňoval u té naší Gretenky, její mamince, co nakoupila, že nakoupila pizza, znáte Pizzagate? Mm-hmm, jak jsem se vám zmiňoval. To, kdyby, já vím, že o tom lidi vědí, ale to, kdyby se začalo oficiálně vyšetřovat, oni dost dobře nemůžou. Dovedete si představit, co by to udělalo s těma lidma. Jako oni vědějí o 9-11, o 9-11. Mm-hmm. Oni vědějí o měsíci, ale oni to prostě, víte, zem zničíte. Obzvlášť byste zničil lidi tady, protože ty jsou důvěřiví. To nevím, co by se vůbec stalo. To opravdu to si nedovedu představit. U nás, jako v Čechách, jsme na ty podvody zvyklí, jsme malá zem, takže, ale tady to moc zvykem nebylo až do posledních pár let, takže ty lidi neměli vůbec ideu, že by něco takový. My už máme od malička v Čechách ideu, což je to všechno může být podvod, ale tady ty lidi ne. Takže proto si myslím, a nebo se třeba pletu, že to Trump vytáhne až v poslední fázi, ale já si myslím, že to vytahovat nebude třeba, protože to by lítalo 3/4 těch vysoce postavených demokratů v téhle Pizzagate. To, kdyby se rozjelo, tak to nevím, kde to skončí. Takže proto já tomu dost dobře nevěřím. To je jenom ta taktika, jak jsem vám říkal o tom blbci, že budete tvrdit, že prostě nebo o Trumpovi, že je podvodník a tak dále, tak dlouho, až lidi tomu začnou důvěřovat. I když na druhou stranu, co jsem čet tady, co jsem čet sloupce, kdo vítězí zatím, nebo jak věří Trumpovi, tak Trump má 60-80% approval, neboli schválení toho, co dělá. A přestože rádia a veškerý sdělovací prostředky, většina z nich, je pod vlivem demokratů, který se snaží, a jako u nás, ta sama... Přesně tak, ano, přesně tak. Berou herce já nevím, proč. Vůbec jsem nikdy nepochopil, já vůbec nechápu lidi, jak můžou na nějaký herce brát jejich názory nebo čehokoliv jiného. Teď to je odpad. To je u nás to samé. Tady mají herce, který, jestli si pamatujete třeba, čím to začínalo, Angelika Jolie. Ano. Jo, brat Pitta, manželka, ano, já nevím, ano. Myslím, že už jsou rozvedení. Jsou rozvedení, myslím, tak, ano. Tak ta, já jsem tenkrát si říkal, to vypadá zdravě, já jsem viděl její rodiče, taky známý herci. John White, otec. Ano, přesně tak. To byli
ona byla krásná ženská a hezkou postavu ano. měla tak. A ona začala vystupovat v OSN, v UN. Ano, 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 vím. Jako mluvčí. Já jsem si říkal, jak je to možné, teď má prachy, má všechno, proč to ta holka dělá? Pak si dokonce nechala uříznout prsa, jo? A pak vlastně jsem zjistil, že má spojitost na ten satanismus. To znamená, to už nebylo její uvažování, ale to už bylo prostě pod vlivem toho satanistického směru. A to samý je bohužel teď, co se děje po celém světě, od co se počínaje, přes tady u nás u těch zrádců, co je u nás v České republice, ať je to Králíček na Praze 6, že jo, to, nebo je to Novotný. Já vůbec jsem nepochopil, já nechápu ani, dost dobře víte, asi jsem se o co rozpovídal, ale mentalitu naši českou. Já nevím, já si pamatuju ještě, pane Kapale, když jsme byli jako mladší, když mi někdo řekl, že má člověk mastnou hubu že je cejtit a že mu přeje smrt, jako to dělá Novotný, já myslím, že by dostal asi, nebo by byla nějaká odplata, něco by se stalo. Teď se nic neděje, ty lidi jsou laxní, ty už jsou, ty tři jsou odevzdan, ty jenom čeká. Je to tak, je to tak, já vám to vysvětlím velice jednoduše, pane, ano. Když doležele. Když přišel 89. rok, tak ti lidé se zvedli, protože viděli naději a starali se nebo zajímali se o ty věci kolem nich, o ty věci ve městech, politiku, veřejné věci, veřejné záležitosti. Ale dostala se k moci klika lidí, která byla dlouhodobě připravovaná a ke mně se potom dostali materiály z roku 1988, policejní záznamy, to už tehdy byli museli dělat při výslechu videozáznamy v roce 88. Ano. A tam už vyslýchali jednoho toho demonstranta, který tvrdil, vy jste zavřeli Havla, no to jste si dovolili moc, teď to bude příští prezident. Ono už se to vědělo, on byl takhle připravovaný. A právě dneska hodně lidí říkají, že nám byla revoluce ukradená. Nebyla. Je to přesně tak, jak to mělo být naplánovaný, přesně to, co se teď děje, tak bylo naplánovaný. A oni dělali 30 let, dělají všechno proto, aby lidi otrávili, aby se lidi přestali o ty věci veřejné zajímat, aby je nechali dělat tu jejich práci a potom jenom s hrůzou zjistili, že se z nás stala tady kolonie v nejhorším slova smyslu, protože tolik peněz, kolik se tady u nás v té republice vyrobí nebo vytvoří a všechno to jde pryč a stát je, máme 2 biliony dluhu. 2 biliony dluhu a neměli jsme nic. Takže to je, pane Doležele, protože ty lidi byli úmyslně a dlouhodobě tak znechucovaní, aby se o to přestali zajímat, tím pádem není veřejná kontrola a teď když nám tady hrozí totální zničení evropské civilizace těma vecelcema a zvedlo se pár vlastenců, zvedlo se pár lidí, kteří na to upozorňují, no tak to, co je pro ně veliké nebezpečí a proto je nazývají vším možným od xenofobu nesmyslně rasistů, fašistů a já nevím, co ještě. Ale přitom, když to vezmeme my, kteří jsme se narodili po válce, tam máme nějaké zkušenosti a když to vezmeme, tak přesně fašisticky se chová ta Evropská unie a chovají se u vás demokrati. Přesně tak, jako se chovali NSDAP v Německu po 30. roce. Já vím, teď to mají teda v obtížnější, protože je ten internet a ano, proto zatím se můžeme takhle bavit. Zatím. No. Ano, to já už jsem říkal dávno, že oni vypnou to zrovna tak, jako s tím Teslou, jak je teď moderní, auto Tesla. Ano, ano, ano. Ono to jede jenom 200 milí a lidi to kupujou a víte, lidi se nechají namluvit všechno, ale to je i s tím, oni chtějí převést vše na elektromobily, protože to všechno budou ovládat čipama.
Jo? Ale k tomu jsem se nechtěl dostat. Já jenom ještě k té naší mentalitě. Víte, já jsem nad ní tak přemýšlel, na tou naši českou pesimistickou mentalitu. Ta byla vždycky. I když předtím, i kdyby nebylo zřízení, jako je teď, a bylo to předtím to zřízení nebo tak, vlastně jel jsem domů autem a přemýšlel jsem a najednou mě to trošku uhodilo do hlavy. My jsme vlastně takový lidi, která je jako psychologicky jsme vyjádřen v naší hymně. Čím začíná naše hymna? Kde domov můj? Ptá se, kde domov můj, ano. Ano, to znamená, že my jsme to nikdy nevěděli a nikdy vědět nebudem. Protože my jsme se sice vždycky jsme v historii žili pod, já nevím, Uhersko, Rakousko, whatever. Pak chvíli jsme měli teď svoji zem, svoji svobodu. Chtěli to Němci přebrat, to se jim nepodařilo, takže ji máme ještě teď, ale v podstatě když vemu tu historickou paměť těch lidí, tak to přesně vyjadřuje první dvě slova naší hymny. Protože tam se ptají, kde domov můj. Protože my v sobě to do dneška nemáme. A to myslím, nebo nevíme. Protože víte, jako Rusové třeba, nebo já nechci operovat nebo přirovnávat, že jsem rusofil nebo tak, ale viděl jsem teď třeba video, já jsem ho taky postoval, letí letadlo, tam takový ten hoch LGBT komunity, nebo co, vykřikoval v letadle Rusové, vy jste plný, nechci říct čeho, načež vstal jeden Rus, tam mu ji ubalil, ten hned to skončilo samozřejmě, přímo na letadle. Mm-hmm. A tak bohužel by měla být naše česká hrdost. Ne čekat, co kdo zařídí nebo udělá, protože my v podstatě už jsme zase o tu svobodu de facto ještě ne úplně přišli. Já už jsem varoval tenkrát od té doby, co vlastně vyvěsili červené trenýrky, jestli si pamatujete, jak jsem podal. Protože to bylo symbolický, já jsem to říkal, konec našeho státu. Jen tak mimochodem, víte, že vlastně teď v New Yorku byl taky slovenská prezidentka. No jistě, Čaputová, ano, byla. No. A copak, že tam prohlásili, že se dobrovolně vzdají částečně naší suverenity, našeho státu. Že se slovenský stát vzdá své suverenity. Jo? Takže tam už to mají na Slovensku, to mají spočtený, jo? Bohužel. A teď bohužel, teď bude záležet na tom, co se stane u nás. Víte, prezident Zeman asi o tom musel vědět dost dlouhou dobu dopředu, i když na druhou stranu jsem si říkal, dobře, ale teď on pomáhal sestavovat Havla vládu, jako proč vlastně teď by dělal tohle, kdyby nechtěl dělat tohle. A přemýšlel jsem nad tím, takže pakliže to není opravdu 50 let dopředu naplánované, že se stane úplně něco jiného, s čímž ani jedna strana nepočítá, to znamená, jako dle mého soudu třeba k čemu dojde, se združí Amerika dohromady s Ruskem, to říkám poprvé tady u vás na programu, i když to vypadá směšně, tak to jen tak předešlu, dejme tomu 10 let dopředu, teď to, co jsem řekl, tak mi není jasný, jak to tam u vás vlastně bude, protože ten pan prezident vás nemůže chránit do nekonečna samozřejmě a v okamžiku, kdy tam přijde někdo jiný, ta jeho překážka, a dejme tomu překážka Babiše, tak to máte spočtený, že jo? Nesmíme dopustit, aby tam přišel někdo, kdo by nám to spočítal. Musíme vybrat prezidenta takového, kterému bychom měli věřit. Ale jinak, pane Doležele, k té naší hymně, kde domov můj, tak etymologové to vykládají tak, že my jsme se v té době, kdy vznikala tato písnička, nebo, protože to byla písnička z hry divadelní,
tak to bylo v době obrozenecký a v podstatě my jsme ten náš vlastní domov tady neměli, protože nám ho ukradli Habsburkové a Němci. Jo? A proto to je, takže my jako Češi, Moravani a Slezani, jsme se už museli od, já nevím, 7. 8. století bránit neustálým vpádům Němců. Tehdy to byly Sasové, Braniboři, z východu sem přišli Avarové, Tataři a tyhle ty. My, proto oni se ptají, kde domov můj v té naší hymně, protože nám ho v té době jsme ho měli ukradený. Já chápu, co tím se říct, ale v podstatě je to, to už je vlastně DNA zakořeněná myšlenka, DNA, která probíhá po staletí, protože jsme to po staletí nevěděli. Jak je možné, že třeba Rusové vědějí, že Slovani patří, nebo Rusko bylo vždycky Rusko a nebylo německý. A my jsme to nevěděli. Já chápu, že jsme byli malý národ jako takovej, ale my vlastně my nemáme žádný sej, neboli nemůžeme nic říct ve světových, aby jsme si diktovali ve světových dějinách něco nebo tak. My jsme vždycky, proto jsem to taky ze začátku říkal, že máme dvě možnosti, přilnout na východ k Nation BRICS, anebo tam, kde jsme, a to jsme na Evropské unii, což je náš pohřeb, že jo. Takže, no, to je pravda. Ale no. to máte pravdu, to se jedná o to, zase Češi, já bych řekl, že nemají problém s tím, že by neměli vztah k vlasti, ti mladí nemají. Ti mladí už mají tak vymitý mozky, že už tvrději, já nejsem Čech, já jsem Evropan a jsou na to ještě hrdí. Ale přijde doba, kdy zase to budou muset, nebo kdy k tomu dospějou. Jenomže tady je právě problém, pane Doležale, že Češi jsou hrozně důvěřivý a pohodlný národ. Dokud je dobře, dokud mám co na talíř, dokud mám to pivečko, no tak co bych si pálil prsty. Oni se zvednou, když už je většinou pozdě. A já se jenom modlím právě pro to, co jste říkal, aby Češi znova projevili, jako už dvakrát projevili, občanskou uvědomělost a vlastenectví, když poprvé zvolili Miloše Zemana, tedy Čecha, jako poleno, abych tak řekl, který má zabíjačku rád, prdelačku, Jitrnice a normální Čech, a nezvolil toho rakouského cizáka Schwarzenberga. A po druhý, když zase dali přednost přes ohromný tlak médií prezidentu Zemanovi před tím tajtrlikem, co stahoval králiky a dělal čamrdu. Tančí dokola, no, to si všimnu. To bylo skvělý. Já pevně věřím, pane Kapale, že máte pravdu. Rád bych tomu věřil taky. Problém je s tím, že tahle generace, která uvažuje jako my, tak stárne. Ano. A jak jste správně řekl, ta mladá generace, ta je úplatná. Ty vůbec nic neumějí. Jo? Já ještě můžu odbočit na chvilinku. Já jsem tady byla na návštěvě u jedných známých Češka. Mladý děvče, já nevím, kolik jí bylo, 19 let nebo kolik, a bavili jsme se a jak to vypadá s Čechama přesně, říká to, co říkáte vy. Nejenže to vůbec nezajímá, ale tím, jak oni se neučejí ve škole, to znamená, jsou ten inteligentní koeficient se zmenšuje, a nejen to, ale ona dokonce řekla, já nevím, jestli je to pravda, že teď je neučejí na těch základních školách ani psát psacím písmem. Že to už se nedělá. Tak jestli pokud, je to pravda, já nevím. Pokud, ale tam, možná v nějakých školách, ale pokud já vím, tak takové snahy byly, ale zatím se psacím písmem pořád ještě výše. Já jsem o to přesvědčený. Ale můžu to zjistit, já se zeptám nějakých učitelek.
To zjistěte, protože ta byla z jižních Čech, takže tohle mi říká, já nevím, jestli to byla výjimka jenom té školy jedný nebo tak. To je možný. Je vám, to je konec. Oni v podstatě nemusí, ta evropská, ty satanisti nemusí vůbec nic dělat a jenom čekat. Ano, ano. A udělat úpravy v životě těchto mladých lidí. Nejen, že oni nebudou umět žádný řemeslo, že nebudou umět vůbec nic, oni budou závislí a oni jim řeknou, běžte a zabijte se a oni se zabijou. Proto už dávají takový různý filmy, vyrábějí ano, přesně tak. Aby, kdo už je unavený, tady u nás psali, kdo už je unavený životem, běžte, spáchejte sebevraždu a budete mít menší uhlíkovou stopu. No prostě Gretička, Gretenka teda. Hadr, je to všechno na pováženou a já bohužel nevím, jak tohle bude, jak to bude do budoucnosti, no. Je to problém, ale já jsem, řeknu vám, pane Doležel, na závěr první hodinky, tak jenom jednu myšlenku, která mě trochu utěšila, a tu myšlenku mi řekl, když jsme se bavili s Petrem Hamplem, to je sociolog, velice chytrý kluk, a on mi říkal, ta generace dnešních 35tníků, 30tníků, tak ta neprohlédne. Ale jejich děti budou prohlédnou, ty to zjistí a ty se budou chovat úplně jinak. Právě protože tyhle ti mají, to byly malí děti, nebo se narodili okolo toho 90. roku a ty mají totálně vymytý mozky, ale ty další generace, ty budou zjišťovat, protože se to život bude zhoršovat, že se proti tomu budou muset něco dělat. A já ale zase na druhou stranu řekl pan Petr Hampl, že na nás, na důchodcích, teď visí největší váha a tíha, abychom ten národ zbudili, právě protože ty naše děti, ty 40tníci, 30tníci, 35tníci, ty to dělat nebudou. Ty jsou protinárodní. Takže to je na nás, na těch starých lidech, abychom na závěr svých životů takhle burcovali lidi, a čím dál, čím většímu množství říkali, že se přece nesmíme nechat totálně, ale totálně ovládnout jako nějaká banda hloupých ovcí. No, říkáte absolutní pravdu. Tady je jeden problém a to je spirituální stránka celé věci. A já vám řeknu potom po přestávce, jednak jsme říkali o CERNu a jednak o satanistických rituálech, které teď budou nastávat a už se to blíží, takže ne docela ten předpoklad, o kterém jste mluvil, se může splnit, může to dopadnout ještě daleko hůř. Může, to já vím, ale je právě na nás, abychom se snažili, seč můžeme. Ano. Tak pane Doležele, pustím vám ty vaše krásné písničky. No, Rainy Night in Georgia. Začneme Ray Charlesem a po přestávce a po těch vašich písničkách si budeme povídat právě o tom, ano, co jsme se teďka domluvili. Ano? Já jenom chci upozornit posluchače na to, že to nejsou vlastenecké písničky nebo jiné písničky vybírané podle těchto kritérií. To jsou písničky, které jsou vybírané podle toho, jak kdo co umí a podle náplně té písničky. Jo? Proto třeba líbit se to všem nebude, ale je to skvělá muzika, asi tolik. Já znám teda jenom jednu z toho, Georgiu od Ray Charlese. Ano. A ta je skvělá, a vždycky jsem to říkal. Takže teď my si dáme teď na ty tři písničky pauzu. Ano? Ano, ano, výborně. Dohrála poslední připravená písnička od pana Doležala a já ho znova volám do LA, slyšíme se? Ano, já vás slyším velmi dobře. Já vás taky, takže ještě jednou dobrý večer. A hned dobrý na začátek, večer, pane Doležala, měl jste pravdu. Sonja dělala s vnučkou nějaký úkoly, tak říkala, že se teď píše, je takový polotiskací písmo ve školách učej. A o přestávce mi volala paní cirkovská profesorka, paní Ivana Cunninghamová,
mimochodem včera tady bychom měli pořad o školství strašlivý způsobem, jak se ničí, a ta mi potvrdila, že se to písmo jmenuje Comenia Script a je to takové polopsací a že to je na uvážení školy, že to není povinné, ale že teda většina těch škol to používá a ty děti, že mají ohromný zmatek v tom, protože píšou ty starší teda, ty středoškolský, někdy částečně psacím písmem, částečně tiskacíma mají v tom binec. A je to proto, a to jsem se taky dozvěděl, že to psací písmo, že to je další dovednost těch dětí, které oni učili a navíc to jako je ukázněné to písmo, že to bylo v celku a rozvíjelo to obrazotvornost a pečlivost. Takže to už asi se dneska nenosí. Takže to je jenom na okraj. Tak, ano. Teďka bych... To... No, povídejte. No, já jsem k tomu jenom chtěl říct. Ano, to taky vím, ale to je všechno utvořen právě záměrně, protože toto dětský, ten dětský mozek se vytváří vlastně od malička a mezi tím i vytváří se vlastně obrazně, se děti učejí. Že jo? Ano, nejenom, ano. A to, v tom má právě funkci to písmo psané, který, protože to nejde, tady nejde vůbec o tu podstatu, že jako se naučí psát, i když jde psacím písmem, ale tady jde o to, že se u toho dítěte vytváří obrazotvornost. Ano, přesně tak. A představivost. Ano, ano. To je ono. A já mám trošku, víte, obavy. My, já vím, my si stěžujeme, co ve školách a tak, ale ona v podstatě je to mezi náma naše vina. Jo? Já nemyslím nás dvou, ale vina rodičů. To, co ty děti nechá ve škole učit, nebo to, co se dělá. Jako třeba já si pamatuju, v mém případě, když jsem přijel sem, to uvádím jen tak konkrétně, aby bylo vidět moje jednání. Já jsem měl dítě ve škole a tam ho nikdo, prostě nemyslím tím učitele, ale spolužáci, jeden hlavně ho furt jako ohrožoval, nebo bulí se tomu u nás říká. Šikanoval. Ano, šikanoval, správně. A tak já jsem volal tenkrát do školy a to a my s tím nemůžeme nic dělat, aby nás nikdo nesoudil a tak. Takže já jsem tenkrát jel, vzal jsem auto, vjel jsem do školy a sednul jsem si tam v ředitelně a říkám, jak to vyřešíme teda, uděláte s tím něco? Ona mi zopakovala s tím, že s tím dělat nic nemůže. Já jsem říkal, kde bydlí to dítě, teda kde, do jaký třídy nebo do jaký budovy tady chodí to dítě, který šikanuje mého syna. A já si to s ním vyřeším sám. A ještě jsem se jich napřed předem zeptal, chcete k tomu zavolat policii, aby u toho byla policie, aby mě potom nikdo nenašknul, řekli, že ne, tak jsem říkal OK a šel jsem, ukázali mi, do který k směrem kam a ten hoch zrovna byl venku a jen mě viděl, tak protože jsem tam byl já jsem tam byl ještě s jedním kolegou, tak aniž by věděl, že vlastně jsem táta toho, koho on buzeruje, tak začal utíkat, jak už to má vědomí, utek, přeskočil pot a týden nepřišel do školy. Jo? Mm-hmm. Takže to je ta reakce, která má přijít, jak nás vždycky, co vlastně dělají Illuminatis, oni napřed něco způsobějí, pak čekají na řešení, teda na reakci naší a pak tomu mají už připravené řešení. To tím nechci říct, že bych dělal já, ale co to chce dělat, v každém jednání musí být řešení. Jinými slovy, u těch rodičů, když tohle začne dělat škola, tak prostě řeknu ve škole, to dítě budete tomu učit. Tím, a oni můžou sice říct, že mají směrně, ale já vím, že je to lehký. Co tím chci říct? Já jsem to viděl v případě očkování u těch dětí. To jsem taky říkal u vás na programu. A přesto ty... Přesto, a to je i u nás, ty rodiče jdou a to dítě nechají očkovat. Přitom včera tady byl zrovna jeden pořad, kde
kde mluvila specialistka, která se s ním zabývá 35 let, s tím očkováním, imunizací, ta samozřejmě říkala, co všichni znají, že v těch vakcínách je rtuť, jsou tam zárodky nový a tak dále. A například byla statistika, kdy, já nevím, v 60. letech byla malá část vakcinovaná a teď, ku příkladu, vakcinační, kdy máme 2,70 vakcín u narozený dítěte, to je jasný, že to nemůže dopadnout dobře. A to samý je vlastně i v tom školství. To nemůže dopadnout dobře. Jinými slovy, tím chci říct, to je jako chyba rodičů, protože já vím, že je těžký, když člověk dělá něco sám, ale když se ty lidi združejí, nebo z toho kraje, nebo tak a řeknou, bude to takhle a takhle, tak to bude. Protože lidi je platí na taxách. Já nevím, oni si to furt neuvědomují. Oni mají furt obavy z nějaký autority. Jako, že ze zhora to řekli. Já si pamatuju, víte, co je krásný příklad? Já si pamatuju po převratu 89. rok, já měl známýho jednoho starostu velkého města, nebudu jmenovat a tak, a tím, jak došlo ke změně, tak vlastně přestal starostovat, přišel o tu funkci. Tak víte, co on udělal? On vymyslel to, že založil to, že může udělovat osvědčení, že ten, který dotyčnej, prošel tím a tím a tím. Jo, založil takovou školu, protože už byl vycvičený tenkrát ze starosta, z té funkci starosti, tak věděl, co frčí, tak já nevím, co to tenkrát bylo, to si založil a dostával oficiálně, jako starosta nemohl, ale takhle dostával od lidí oficiálně peníze a ještě úplatky a rozhodoval o tom, co projde nebo neprojde. Rozumíte mi? Ano, tak, ano. Je to všechno na nás, na lidech. O to bychom se mohli bavit hodně. Já jsem říkám včera o tom školství, měl s paní učitelkou Cunninghamovou celý pořad. Tak pane Doležele, mám tady jenom takový dotaz, ne dotaz, spíš poznámku. Na SNS se zdravím, pánové. Nobel mimo jiné vymyslel dynamit. První použitelnou průmyslovou trhavinu. Ta nahradila lidskou práci v dolech a zvedla těžbu na takovou úroveň, že mohla nastat průmyslová revoluce. Prakticky ve všech věcech, co kolem sebe vidíte, mají trhaviny svůj podíl při jejich výrobě. S pozdravem, Petr. Tak, pane Petře, jenom bych vás upozornil na jednu věc. Zaprvé jsme to hovořili o tom, že vynalezl dynamit a nejenom dynamit, ale když se podíváte do našeho archivu, tak tam je cyklus pořadu velikání dějin, kde, nebo největší vynálezci, a o Nobelovi tam je věnován celý jeden pořad, kde jsem tam v podstatě popisoval všechno, co jako vymyslel a ten jeho osud a tak dále, protože on nevymyslel jenom dynamit, on vymyslel i další věci, on vymyslel, já nevím, jestli vám něco říkají, spožděný výbuchy a takovýhle věci, ale je to tam všechno v tom pořadu, tak to je jenom na okraji. Já bych jenom pánovi řekl, to, co použil, to, co právě napsal, tomu se říká demagogie. Jo? To, co vlastně Nobel vymyslel, to všichni víme. To, že to se dá použít k mírovému účelu, to je fantastická obhajová Nobela. Tak vlastně on vymyslel, to by se dalo zkrátit tím, že on vymyslel dynamit, aby se zachoval mír. Tak by se to, celý to jeho uvažování a to, co napsal, dalo zkrátit. Absolutní nesmysl. To je jenom obhajoba lidí, který to nastrkávají do hlav lidem, aby, že to je takhle a není to takhle. To je jako když řeknete o atomové bombě, že vlastně není tak špatná, že nevymysleli jenom atomovou bombu, ale jsou i atomové elektrárny. To je ten samý nesmysl. Ten argument jako takovej, dobře, třeba s někým uspěje, ale to je přesně taktika, co u vás používají třeba ty sluníčkáři. A když to nejde takhle, tak aspoň tak lžou úplně. Ale to je samozřejmě, že všechno lze využít tak i tak. Ale obvykle, jako když někdo vymýšlí výbušninu, tak ne kvůli tomu, že se lepší bude lámat kámen,
ale že se to použije k nějaký výhodě určitý sorty lidí. Ano, přesně tak. On byl taky, měl podepsaný kontrakty s armádou, vymyslel dělostřelecké náboje a tak dále, takže jeho platili hodně armády. Samozřejmě ty důlní práce a pozemní práce se s tím ulehčily, to taky, ale hlavně toho využili armády. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Slyšíme se? Neslyšíme se? Tak já to tady... Já vás slyším, ale... Já vás taky slyším, ale neslyším našeho posluchače. Tak? Toho čtvrtýho. No, Takže nám to nějak nefunguje. To se nedá nic dělat, to uvidíme, teď máme stejně jenom 4 posluchače, no. Takže to by povolali hned. Já ne, jenom neslyšíme, právě, neslyšíme, ne, nefunguje, přestal nám fungovat telefon, nevím, co se stalo. Takže vemu další SMS-ku. Ano. A to je otázka na vás. Pánové, všimli jste si, jak to mají skoordinované, žaloba na Zemana, žaloba na Trumpa. S Grétou si myslím, že je to jen odvánění pozornosti od něčeho horšího. Nevíte od čeho, pane Doležele, ptá se Ivana. No, to všechno skoordinované samozřejmě je a musí, proto se plánuje. To vše jde podle plánu i podle plánu na třetí světovou válku. Jako jsem říkal, že dojde k úplný deziluzi s politikama v každý zemi a tak dále. Pravda bude lež a lež bude pravda. To všechno dávno víme. Co se týče Gréty, ještě abych to sem vlastně tu myšlenku nedořekl, tak tohle všechno, tenhle humbuk ohledně, jak tady pomalu se dusíme, já nevím, jestli ještě vlastně budu moc dejchat, než skončíme pořad, kolik je tady CO2, tak je vlastně odstrašení těch lidí, obyčejných lidí, kteří nemají přehled k tomu, aby... Protože co přijde po téhle stage neboli fázi, přijde to, že navrhnou zákony na, jestli už třeba u vás nenavrhli, na daně, jak jsem o tom mluvil. A oni ty daně v podstatě, abych vám řekl pravdu, potřebujou na přežít. Ne jak Rusko, ne jak Čína, který jsou perfektně teď zabezpečený. Veškerý západní svět, opakuji znova, jejich banky jsou zhroucení. Jo? Tak já zkusím teďka ten telefon, jestli to já jsem tady... Nějak, no právě. Tak, haló, slyšíme se? Slyšíme se. Tak povídejte. No já se velice omlouvám za ten předešlý vstup, poněvadž jsem nějak nezvládl svůj mobilní telefon, ale takhle. Pane kapele, já s váma naprosto nesouhlasím, teda Václav z Plzně, a nesouhlasím s váma v tom, že lidé u nás jsou lhostejní. Oni nejsou lhostejní. Oni prostě snaží ochránit své děti. Bohužel špatně, špatným způsobem, ale je to tak. Otázka. Pane Václave, já vás musím přerušit. Nemáte pravdu. Protože kdyby lidé nebyli lhostejní, tak nebude 40 až 50% při každých volbách doma. To je lhostejnost. Nic jiného to není. V tom s váma naprosto souhlasím. To ano. Ano. Ale pak jsem ještě bych chtěl tak nějak říct, že operace v roce 89 byla na připravená, ano, s tím souhlasím. A jinak pochybení a existence jsem prostě to, co se dneska děje, že dnes se zpochybně existence svatého Václava a jenom čekám, kdy přijde i zpochybnění svatého Vojtěcha, jo. To je prostě úplně katastrofa, co se dneska děje v tom mainstreamu. Ale to je všechno umyslný. Díky, pane Václave, já bych to rád zkrátil, protože vás je hodně, abychom tady probali co nejvíce otázek. Takže o tom svatém Václavu vám pan Doležel bude odpovídat. Chápu to. Díky, hezký večer. Taky, naschranou. Tak telefon nám fungoval, nešlo to na druhé straně. Tak co říkáte tomu, že nám tady zpochybňují, já jsem to taky dneska čet,
že se vůbec neví, zdali svatý Václav jenom ještě zdali skutečně žil. No, dobře víme, pane Kapale, že to jsou absolutní nesmysly, to, co oni zdůvodňou. Oni se snaží přetvořit dějiny. Ano. Proto začínají už u dětí ve škole, začíná to psaním. Samozřejmě Američani osvobodili Českou republiku. Fašisti mají pomník na, u toho pana Králíčka tam na, na Praze 6. To je... Tohle je, a díky tomu, že ty právě ty děti nic neumějí a tohle budou poslouchat, tyhle nesmysly ze všech stran, tak časem, to jsou subliminální meseče, podvědomí vzkazy, tím pádem oni tomu potom začnou věřit. A i kdyby nevěřili, tak než aby se s tím zabývali, tak radši budou občani Evropy, než aby docházelo k zbytečným roztržkám. Že jo? To je všechno plánované tohle, ano. Ano, je to tak. Já tady mám ještě dodatek od paní Ivany, že ano. Moje vnučka se loni sice učila psát psacím písmem, ale divila jsem se té rychlosti výuky. Tak se to odbývá. To za mě nebývalo, píše paní Ivana. Za mě taky ne. No, to samozřejmě dřív to bývalo jiný, to nebudeme jako starý lidi si stěžovat, že za našich mladých let to bylo jinak. Samozřejmě, že bylo, ale to lidi uvidějí sami, to nelze naučit. Víte, ono je tohle dan nejen výchovou, ale zároveň i mentalitou, českou mentalitou. Já teď třeba uvedu takový případ. Je to až smíchu mezi těma, jak je to s těmi lidma. Jestli si pamatujete, ve Dvoře Králové mají zoologickou zahradu. Ano. A já nevím, před 2 lety, nebo jak je to dlouho, proběhla zpráva tiskem, že všem těm nosorožcům uřezali preventivně rohy, aby je neuřezal nikdo jiný a neukradl, protože mají cenu zlata. Ano. Chápete to? To je, já prostě, a těm lidem, to byli ošetřovatelé, v zoologické zahradě a tohle udělali nosorožcům, místo aby se zabezpečili, tak dali k ním lídače nebo cokoliv jiného, tak jim uřízli rohy. A to je bohužel mentalita Čechů, takže já dost dobře nevěřím k tomu, že prohlídnou nebo prostě, jak jsem říkal, 2 slova, kde domov můj. Oni, ano, abych nebyl pesimistický, ke všemu dojde k prohlídnutí, ano. Dojde, že se lidi zdvihnou, ale to už budou téměř úplně na dně, jo? Protože tohle všechno bude probíhat ještě pár let. V souběžnosti se světovejma podujatěma, jak se říká, dějema a tady mezi tím dojde, myslím tím u nás, teda u vás, jako v České republice, že lidi budou totálně ožebračit. Protože, víte, já chápu, jak tady, jak pracuje commercial, jak pracují reklamy, jak všechno pracuje, ale když jsem nad tím přemýšlel, já vůbec, na Čechy nemá vůbec nikdo, na Českou republiku. Já, když jsem třeba nad tím přemýšlel, já jsem udělal chybu, že jsem se přestěhoval do Ameriky. Já, kdybych byl na druhé straně a žil jsem v Čechách, tak se mám skvěle, tak asi budu král. Rozumíte mi? Protože jako Česká televize, která vysílá starý pořady, který z větší části, co natočili ještě komunisti, tak a vysílá hlavně proti Zemanovi a proti Čechům, proti českosti, prostě v návaznosti na evropskou politiku vysílá, tak vy ještě za ní musíte platit. No není to skvělý, to je prostě, vy si založíte, tady neexistuje televize, za kterou byste museli ze zákona platit. To prostě neexistuje. Tady buď to se na to lidi dívají, protože se jim to líbí, anebo nic neplatějí. Ale tady vlastně vy musíte poslouchat zhoubný myšlenky pro svůj národ a ještě si za to zaplatit. To jako mi vyprávěl jeden tady pán z Iránu, že když docházelo tenkrát k tomu převratu,
Takže ty, který, co byli za nepřátelé a zajmuli je, takže je zastřelili, jako to bylo normální. Ale oni potom, ty úředníci, poslali ještě peněžní účty té rodině, kolik ta kulka stála a ten čas, než toho jejich syna nebo dceru zastřelili. Tak to je úplně to samé. To je úplně to samé. Ta česká televize, já nevím, jestli si to lidi uvědomují, to je největší zrada. Největší zrada. Uvědomují. Která existuje. Bojujeme proti tomu. Jinak já se ještě, jak jste říkal o tom, o těch Češích, tak já vám řeknu příklad, který se stal ve Francii. Myslím, že ve Francii nebo v Německu, zkrátka v Evropě. Tam jel řidič tím SUVčkem, tím tereňákem. Ano. A pravděpodobně pod vlivem, byl to teda Němec, bylo to v Německu, pravděpodobně měl i epileptický záchvat a vjel při tom záchvatu s tím SUVčkem na chodník a zabil tam asi 3 nebo 4 lidi, včetně malého dítěte. A namísto, aby se tedy zvedla diskuze, veřejná diskuze o tom, že by se měly zpřísnit lékařské prohlídky, které každý řidič musí absolvovat, tak se tam zvedla velká diskuze a oni začali křičet, že by se měly ty SUVčka ve městech zakázat. Jo? No, to je logika, tak, to je nádhera, proto o tom mluvím vůbec, jako, jak vůbec tohle lidi ale napadne, to říct. No právě, protože tady je jediná snaha. Oni chtějí totálně evropskou civilizaci zadupat do země. Ano, samozřejmě. Jo? Aby tady se otevřely dveře, chtěli nás naprosto, si podívejte, jak nás odzbrojují. Vy tam máte naštěstí 4. dodatek ústavy a proti tomu přesto nejede vlak zkrátka, takže tam vám ty zbraně nemůžou zjít, ale i tak vám tam už George W. Bush usiloval o tom, aby se ty automatické zbraně zakázaly, usiloval o tom Obama. Teď se to tam znova zase rozvířilo. Já si pamatuju, že tehdy za George Bushe, mladšího, se proti tomu postavil předseda střeleckých nebo lidí, kteří má vlastní zbraně. Byl to skvělý herec Charlton Heston, který tvrdil, já jsem viděl fotku s tím automatem v ruce, že to je přece svaté právo každého člověka v Americe, aby měl na svou obranu zbraň, která mu vyhovuje. Přesně tak. A tady v Evropě se, prosím vás, teďka chce zakazovat olověné střelivo kvůli ekologii, je to nesmysl, jo, ale je to jenom proto, že se chce zrušit ty střelné zbraně úplně. Jo. Ono je to nejen to. Ono prakticky, o co se jedná, kromě naší included, teda včetně naší Grétenky a oteplování a tak dále, těchto nesmyslů, to dělají vlastně satanisti pomocí demokratů nebo jejich zpřízněnců odzbrojení a ustanovení New World Order, neboli celosvětového nového řádu. A aby to mělo naději na úspěch, tak musí omezit co nejvíc lidí. Za prvé, aby byli dementní a moc nepřemýšleli, to už dělají ve školách. Ano. Za druhý je připravit samozřejmě o zbraně, aby se nemohli bránit. Za třetí samozřejmě třeba, aby se nemohli pohybovat a přesouvat rychle. A pak je budou řídit, bude jenom jedna televize, kde vám budou ukazovat určitý signály a lidi přitom budou slintat. Ty už ani nebudou vědět, na co koukají. To, k tomu bude sloužit právě příchod teď 5G, neboli 5G signálů internetových, ano, o kterých jsme se taky už zmiňovali. Bude i přechod k třetí DNA, DNA. Potom to až v příštím programu třeba. Tohle všechno je v plánu
To znamená další daně, aby byly čím dál tím chudší, rozdělí se lidi, protože se říká rozděla vládní, to znamená, že budou hodně bohatí lidi a většina lidí budou chudí. A tomu je, čemu lidi se posmívají říkat, že to je odpad, chudoba, nebo já nevím, plebs, nebo jak nám lidem říkají, tyhle ty privatizéři, víte co, kdyby tam byl nějaký politik, já vám garantuju, že 99% těchhlech bilionářů u vás, co je, budou sedět, že dostanou každý 20 let. Měli by. No. Jinak to bylo jeden z bodů nového světového řádu, bylo globální chudnutí lidstva. Ano, samozřejmě. Podívejme se, oni si to vyzkoušeli černým pátkem při první světové krizi na newyorské burze a viděli, co z toho vzniklo. V podstatě z toho vznikla, že to bylo v roce 29, myslím, že se nepletu, a vzniklo z toho nacistické hnutí druhá světová válka, která byla také dílem nového světového řádu. A pak si to vyzkoušeli v roce 2008 tou bublinou, jak praskla ta hypoteční, ta byla světová krize, která byla jenom taková malá zkouška. A teď podle významných a významných ekonomů a myslitelů, například profesora Petra Staňka, tak ale i dalších, třeba Martina Kunšteka nebo Karla Janka, to jsou všechno ekonomové, tak ti tvrdí, že přesně jako to říkáte vy, že v roce 2020, nejpozději 2021, bude velká krize, která bude zhruba 50krát až 100krát podle slov pana profesora Staňka horší než ta, co byla v roce 2008. A vydá, pane Doležale, dneska jsem četl, že už velká část německých závodů průmyslových snižuje pracovní dobu. Jo? No jistě, nejen pracovní dobu, ale oni budou i zavírat továrny, protože řeknou, ano, že je to pro oteplování naší země nepotřebný a že je potřeba spíš elektromobilu, který najedou jenom 200 mailí. Teď no. Tady police department, policejní stanice, zavřela, protože nemohli pronásledovat. Prostě na nás je vlastně útok ze všech stran. Ze všech stran, to by si lidi měli uvědomit, že to je nejen to. O tom, o čem už teď hovoříte, o té krizi, tak ta je samozřejmě připravovaná. Tohle všechno je uměle držen, vydržovaný, protože mezi lidmi už lítá takových peněz. Teď jsem zrovna viděl na Russian News, tam v Číně, tam měl někdo asi nějaký úředník 12 tun zlata, já nevím, kolik milionů dolarů. Jo. Takže mezi lidma je hodně peněz, ale mezi těma nepravýma lidma, mezi normálníma lidma, ty naopak chudnou. A oni, když to schodějte, to znamená, oni by mohli udělat tu ekonomickou krizi teď hned. To není žádný problém. Ale tím se vystavujou, protože nemají ještě vlastně předpoklady, jak psychologicky, jak se všechno vyvine. Proto, jak už jsme se zmiňovali předtím, jsou programy, jak se lidi budou jíst navzájem, aby se zabili a tak. To všechno teď vsouvají lidem do hlavy a potom, až všechno budou mít prověřen, to já tady třeba vím, posílají různý dotazy na počítače a nejen to, ale i tady existují určitý kampaně, které dělají průzkum mezi lidma. Dejme tomu, kouříte 20 cigaret, 30. Jak byste se zachovali, kdyby vám cigarety úplně byly vzaty a tak dále a tak dále. Znamená, oni to připravují ze všech stran. Až tohle všechno budou mít vlastně pod svojí kontrolou, pak se něčeho můžeme dočkat. To, jestli bude 20krát, 100krát horší, já si myslím, to je úplně zbytečná úvaha, protože to je to, k čemu dojde, to znamená ten předpoklad, že zbyde pouze na světě 500 milionů lidí ze 7 milionů. To bude reason. Také, jak toho dosáhnou,
to je úplně jedno, jestli to bude krize, ale to bude nejen krize, protože oni by museli ty lidi živit, aby se nezbouřili a nešli a neporubali je. To znamená, oni budou muset nasadit mezi lidi infekce, nemoci, mezi zvířetama, aby to vypadalo, jako že to je zaviněn, jako v tom 29. roku, kdy ještě ty lidi neměli takový přehled, že je to zaviněn právě touhletou ekonomickou krizi. Ale samozřejmě za Reagana, když už všichni se právě pojistili a měli zlato, tak teda Reagana, jak se jmenoval ten předtím, já si vzpomenu ten prezident, tak ten sebral... Předtím před Reaganem byl Ford. Nixon, ten byl ještě předtím, tak ano. Ten odstavil Američany ze zlatého standardu, ano. A prohlásil, kdo bude vlastnit i v bankách zlato nebo doma, zjistí to, že bude zavřený. A potom se teprve začaly dít další a jiné věci. Takže oni tohle všechno musí připravit. To není otázka, nebo jak nám říkají, že je tohle špatný. Tady se například staví baráky dopředu, třeba dejme tomu 3 roky, celý jakoby sídliště ze dřeva a nikdo tam nebydlí. Hmm. A kdo to teda financuje? Jako to si špatně spočetli, nebo ne? Ne, to je připraven zároveň nafinancovan potažmo pomocí privátních osob státem, nebo ten, kdo dělá ekonomický předpoklad dopředu. A jak to dopadne, aby to bylo připraveno všechno. To jsme ostatně viděli i v Číně, kde jsou celý prázdný města, silnice, infrastructure. Tam je pro miliony, 3 miliony lidí postaven město a nikdo tam nebydlí. Lidi se nezeptají, proč. Já pochybuju, že by tak špatně plánovali, aby nevěděli a postavili si ještě pro 3 miliony. To jsou nový koncentráky totiž. Může to být, ono záleží, jak se to vyvine. Víte, ono je těžký. Jako vypadá to, jako tady třeba ty Walmarty, že budou záchytný tábory pro, že začnou bezdomovcem a potom pro lidi se zbraněma a tak dále. To je takový předpoklad. Ono je, víte, těžko vědět pravdu. Já vám udělám předpoklad a z našeho pohledu to bude znít jako pravda a logický, ale přitom bude jenom sválně vytvořený mnou, abych vás dostal do přemýšlení toho, té podstaty, kde vás chci mít. A může to mít úplně jiný třeba význam, to znamená, že přiletí někdo z vesmíru, nebo jo, nebo prostě stane se úplně něco neočekávano. A propos, taky určili, že vlastně až dojde ke krizi, takže na nás zaútočí UFO. To je další taková poslední zbraň těch satanistů. No a jak jste správně ale řekl, ono se všechno blíží. Protože teď přichází takovýto okno, při kterých se obvykle dělají falešné vlajky, ale většího významu. Tak to okno právě přichází teď a to je, kdy budou v zákrytu Saturn a Pluto. Jo? Jak se vám tenkrát vyprávěl? Ano, říká se to. O tom, že to je souvislosti s CERNem, že se bude otvírat jiná dimenze a to právě až bude, obvykle se dělá, když jsou v zákrytu Saturn a Pluto. A to bude od 12. ledna za pár měsíců do konce, myslím, března roku 2020. Bude tohleto okno otevřený. Naposledy, kdy tohle okno bylo otevřené, se právě stalo 9.11. Kdy se tohle stalo, kdy byly tyhle ty Saturn a Pluto v zákrytu, nebo první světová válka a tak dále a tak dále. To znamená, ty věci nejsou závislí jako nás, protože ekonomika, víte, abyste tomu rozuměl, to je všechno hra. Nic z toho není pravda. V ekonomii by to je jenom vytvořeno vlastně pro nás, pro slivy neboli sluhy. Ta ekonomie je vytvořená pro nás a dali nám peníze, aby jsme se cítili, že jsme něčeho dosáhli, nebo že něco znamenáme, nebo že si koupíme lepší auto. Ale v tom vůbec není podstata celého žití. To je jenom odvedení
smyslu života pro člověka. Proto teď bourají vlastně ten smysl, který i oni vytvořili tou takzvanou ekonomií, tak jí bořej ty poslední, bořej rodinu, bořej svazek mezi mužem a ženou, to všechno bořej a jako potom samozřejmě k tomu přidají spadnutí ekonomie a tak dále. To znamená, ty lidi budou, ty budou skákat dobrovolně z mostu. Ne, že by je museli vraždit. Protože všechno to, co jste v životě vlastně budoval, čemu jste věřil, to je ta satanova hra právě. Tak to je všechno jenom hra. Rozumíte mi? To jsou jako zlato. Třeba jsme mluvili, že kdo má zlatý zásoby, ta jeho měna, že má nejvyšší value nebo platby schopnost. Ale uvažovali jste někdy, že vlastně to zlato je platidlo od, já nevím, od začátku lidstva a že celou dobu se vyrábělo a celou dobu se těžilo a celou dobu je někde schraňovan a složen by mělo být. To znamená, že my bychom v podstatě, to je moje úvaha, za tu dobu lidstva tím zlatem, to bychom zlato měli rozstavit ale i do motorů, aby auta na ty zlato jezdili, kolik toho zlata by mělo být. A jeho furt nedostatek. Není to divný? Nebo respektive jenom pro lidi jim ukážou obrázky, že tenhle má tolik tun zlata, tyhle mají tolik tun zlata a podle toho máme věřit i měně, ale v podstatě to znamená, že to zlato musí někde být, anebo respektive ho musí někdo spotřebovávat. Jo? Což samozřejmě už by bylo, to už bychom se dostávali do sféry na třeba na jiný program, kam to zlato asi může jít, ale rozhodně to bude v souvislosti s nadpřirozenýma věcma a i s tím satanismem, protože to, co se snaží satan dokázat, nejmilejší syn vlastně Pána Boha, který ho Pán Boh odvrhnul, tak se mu teď satan snaží dokázat to, že lidi v podstatě jsou špatní a povraždí se navzájem, proto je pedofilie, proto jsou vraždy, proto jsou lidi závislí na penězích a tak dále, mají úplně zkreslené hodnoty o životě, úplně zkreslené o rodině a tak, protože to znamená, že ten satan už vítězí. A teď právě dochází ta kritická doba, nejen o to, dejme tomu o toho 12. ledna do března, ale k čemu budou se otvírat i ty paralelní dimenze. Takže teď, to už odbočuju od normálního života jako takovýho, teď jde o to, co se jim tam podaří vymyslet. Podle toho oni buď to schoděj nebo neschoděj, udělaj, třeba zaútočí na Írán, oni si vytvořili pár cílů, kde je možno rozpoutat válku, tak proto všichni teď ustupují, proto nikdo neválčí. Protože, a nehledě k tomu, že Rusko má teď, já bych řekl, prioritu ve zbraních, takže ty ostatní jsou unleashed, zde není vymyšlen něco, co je už úplně z jiného světa, tak prostě všichni čekají, protože se bojejí, to znamená, musí mít za sebou spirituální nějakou zálohu. A ta se právě teď bude otvírat aspoň z toho špatného hlediska negativní energie. I pro ten cen, tak ta se bude otvírat 12. ledna. Proto vám připadá, proto všichni čekají. Proto čekají třeba i tady demokrati. Já nevěřím ani tomu, že to dojde do finále, že oni zrušejí ten impeachment. To jsou všechno jenom hry, aby odvedli vlastně pozornost lidí. Ale v podstatě všichni tyhle ty, ať jsou to politické skupiny, ekonomické skupiny, teda abych řekl přesně, lidi, kteří v uvozovkách vědí, znají, a těch není moc, ale ty, kteří mají vlastně takzvané právo to say, to znamená právo něco říct do dějin nebo do vývinu, tak ty všichni čekají. Mám tady jeden zajímavý dotaz, rychlý, ano. Od Jany z Pardubic. Dobrý večer, jeden rychlý dotaz. Jak poznáte satanisty?
Kdo dnes z těch vyvolených mezi ně patří? Hezký večer, Jana z Pardubic. No, paní to podala moc hezky, ale jak, já tohle neskoumám, já tohle nevím, já hodnotím lidi podle, nebo whatever, entity, jak se tomu říká, já je hodnotím podle projevu. A je to velice lehce zařaditelný. Vždy, a to myslím na 100%, to si může udělat i paní Jana sama výzkum, když jako zjistěte si třeba rodiče toho člověka, jako v případě naší kretenky tady, Turven. Když vidíte, co dělají, jděte na video, uvidíte, jak tam chodí satanisti s jedním vokem a koupí pizzu. To je přeci evidentní. Takže podle toho ty lidi můžete soudit. A nehledě k tomu, i kdyby se takhle neprojevili a vy jste neměli přístup k nějakým vizuálním podkladům nebo protože se nedá věřit to, co nikdo řekne, ale vždycky to nějakým způsobem vyplyne na povrch, tak to poznáte podle toho, jak se chová. Proto já si dovolím třeba tvrdit, to je můj osobní názor, prosím vás, ne, že bych toho člověka takhle, že třeba takovej ten u vás, abych byl názorný, starosta ty nejmenovaných, ano, já jsem to nechtěl, to jmenovan, to je podle mě satanista. Evidentní. Tady není slov. Podle projevů včerejším třeba v OSN slovenský prezidentky, včetně jejich to, pro mě je to evidentní známka, o koho se jedná. Tady váš třeba tam starosta, ten králíček Prahy 6, aniž bych četl, kdo byl jeho otec, pradědeček a tak dále, tak podle chování, podle toho, jak mluvil předtím, to už je na kameře, kde byly záběry, jak tam u nějakých cikánů byl, nebo u koho to byl, a teď jak hájí a snaží se předělat dějiny, už jenom ten úkon, přestavění dějin, vymazání historické paměti, to už je projev takzvaný black magic, toho černého kouzla. Protože když to slyšíte poprvé, tak se tomu smějete, ale až to uslyšíte za dva roky po denním tomu, tak už vlastně si už nad tím moc přemýšlet nebudete. Už jenom se zamyslíte nad tím a není ten koně, to je tam na koni, nebo to není moc hezký, lepší tam budou pozemní garáže a už to spíš schválíte. To znamená, takovýhle lidi, nebo ty, který udělají za peníze, nebo ty, který se povyšou nad jiný lidi za peníze, že jsou něco víc, aniž by to věděli, aniž by třeba vyznávali satanovu víru vědomně, to znamená scházeli se spolky a tak dále, zaklínala, tak v podstatě ty už jsou pod vlivem toho kouzla. Protože satan jedině jak dosáhne toho u lidí, je vlastně to jeho největší kouzlo je to, že lidi nevěří, že existuje a zároveň, jak to může vykonat, je bohužel ta láska lidí k penězům. A to je tak, co použije a to je to, co bude pracovat. Otázka samozřejmě druhá je, co skončí a samozřejmě tady jsou nejen dvě strany teď v současné politice, ale pak je tady ještě takzvaná třetí strana, o který nikdo neví, vy jí říkáte generální prediktor, nebo tam, jak jsem tak, o který lidi si myslí, že vědí, kdo to je, nevědí vůbec nic, ale tenhle generální prediktor, tak ten je ještě odpovědnej samozřejmě dalšímu konciliu a pak je ještě jeden, který potom rozhodne vše. Takže jenom to, co se nám zdá, že vyhrává, nevyhrává nebo prohrává, není směrodatný. Já chci říct lidem, aby nestráceli naději. Je to všechno v lidech, protože víte, když to víte, když řeknete ne, tak tím to končí. To znamená, a když to řekne dost lidí a když dost lidí řekne, ne, zítra nepůjdeme do práce a nejdu do práce, tak se jim to všechno rozpadne jak domeček z karet. To je... Vy jste pod spelem, neboli pod zakletím,
já nevím, za ty léta, za ty staletí nebo desetiletí, už té mocnosti nad náma, té vrchnosti, kde se v podstatě, to je jako Alenka říše v říši jivu, kde se v podstatě bojíte jednoho člověka, který za megafonem vykřikuje, takže vypadá, že je strašně veliký, pár úředníků, no a ty mají poschoky, protože je platí, to znamená policajty, který už jsou taky úplatný, takže ty lidi se bojí. Ale co vždycky, vem jenom logicky, teď ty policajti jsou ničí děti, ne? Ty museli je nějaká máma porodit, museli mít mají mít rodiče, nebo většina z nich, tak ty rodiče, když řeknou, hele, Frantiku, zítra nikam nejdeš, nikoho nezatýkej, to pro ně skočilo, tak půjdete, vyberete je, nebo já nenavádím k nějakým revolucím, že je to vlastně výsměch, že lidi si vlastně tvoří svoje vlastní hranice. Rozumíte mi? No. Tak, pane Dolezele, máme po 22. hodině. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Bylo to zase pěkný povídání. Za 14 dní si to zopakujeme. Uděláme si nějaký pořad další. A písničky byly také pěkné. Takže ještě jednou díky za to, že jste si na nás udělal čas a ať se vám daří a přeji vám hezké odpoledne. Děkuju a já všem, respektive všem, já to vidíte, já mluvím jako ostatní, já svým čtyřem posluchačům taky přeji hezkého dobrého večera a budeme se teda těšit na pátek za 14 dnů. O tématu si popovídáme, nebo si napíšeme. Napíšeme si, ano. Bude zajímat, ale jak říkám, ke konci roku už to bude začínat, ať se lidi připravujou. Tak jo, dobrou noc. Hezký den. Takže, vážení přátelé, to bylo dnesní povídání s panem Doležalem z LA. My si teď pustíme písničku, já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji hezkou dobrou noc.